Zdravíčko, já vás vítám u dalšího Let's Play videa na hru Penumbra Overture a my budeme teda pokračovat dál při dalším načtení hry nebo znovu spuštění hry. Mě to koplo kousek naspátek, já jsem pořád nepřišel na to, jak to třeba uložit nebo neuložit, kurva, takže musel jsem to dojet zase zpátky, tak jak jsem to udělal včera a tady jsme myslím skončili, jsem namočil ten provázek. A udělal jsem to zápalnou šňůru, takže jdeme na to, jdeme pokračovat dál a myslím si, že už nejsme daleko od toho odpálit tam ten zával a posuneme se zase o kousek dál, teda jako čekal jsem, že to bude víc horor a míň hádanky, ale vyhovuje mi to, takhle mi to vyhovuje, mám rád hádanky a zvlášť když se daří, když se nedaří, tak je to k hovnu, občas bude asi nějaký zasek, no. Tady myslím si, že už nic nenajdem. Každopádně vyrobili jsme tu díky téhle lokaci zápalnou šňůru a teď bych ji teoreticky mohl použít na to TNT, zapalit zapalovačem, utíkat jak nejvíc to půjde a schovat se někde úplně totálně do hajzlu a počkat, až to bouchne. Jako za mlada. Když jsme s kamarádama kupovali petardy, no, dneska už by se to asi moc prodat nemohlo, takový petardy, a odpalovali jsme to někde. Ale furt mě ještě zajímá tady tahle část. Já nevím, to je situace, kdybych... Co to je? Dynamit. Ty vole, mě mají dynamit. Tak teď ti nevím, jestli to tu zápalnou šňůru nemám použít s tím... dynamitem. Ne, takže ne. Zkusíme zapalnou šňůru, fléru, ta svítí daleko víc a zkusíme si trošku popojit s flérou. Tady. Ty ozubený kola, kurva, to mě zajímá všechno, tady se něco bude určitě dělat. Ale... ozubený kola, ty, nevím co to je, kurva, nějaká cirkula nebo něco. Nic serem na to, ale každopádně tu se válí ty náhradní kola. Tak tu jsme přišli, takže jdeme sem. Jak on si tam dokázal zakódovat ten kód, kurva, do toho vzkazíčku. Vím, že to napsal velkým, já jako dieselák jsem si říkal, asi je dieselák a prostě píše každý druhý slovo velkým a... ale kód to byl... jako je to boží, je to boží, prostě tyhle hry vždycky byly pecka a tohle je vlastně první díl úplně a stojí to za to. Světlice vypadá, že se nedá odhodit. A jo, když zmáčknu Gčko, tak on ji odhodí. Zkusíme ji zvednout znova. No tak to se nedá už. Hej, dobře, nechám ji tady ležet a už to zase teda zavalíme s tím lightstickem. Já bych teda teoreticky teď potřeboval se dostat pro to TNT, co tam je, ten velký soudek. Kde byl ten čokolá, ale... počkej, to je brzo, tady. V té druhé fázi tady. Už ho slyším. Ty vole, to zase bude kurva. To zase bude situace toto. Nejradši nějak zajebal krumpáče nebo tak, ale... to si myslím, že nedám prostě. A už je zrovna jde zpátky. Nic, sem protáhnu se, vezmu sudadu do prdele, tam jiná možnost asi nebude. Co vole? Kurva! Utíkej, vole! Biče! Ne za mnou, vole! Ne za mnou, ten kurva! Kurva! Pičo, co? Zas mě kousl, vole! Ty pičo, tam je jen taková dva místnost. Do prdele, vole, já jsem v hajzlu, kurva.
Teď mě tam požírá srač jeden, vole. Dobře, tak teď jsme si ukázali, jak se to dělat nemá. Aha. Tak dáme si tady tomu závalu, aby se mohl pak schovat, až to bude bouchat. I když jako v reálu bych sem nevlez za tady takové bedinky, že bych šel úplně do hajzlu někam. Ale tohle není reál. To se schováme za bedinky. Takže pes nám ukázal, že to není prdel. Ty piče. Tak a zrovna nám to vyšlo pro ty NTčko. Dotlačím to tady k těm bednám a počkáme, až se zase otočí, on chodí furt tu samou trasu. Ale já už tam zkusím dát tu šňůru, ať víme, jestli to má vůbec smysl se snažit. No, počkej. Nejde to, pak mě napadla ještě jedna věc a to možná skončí tady s tím psem. Jde po nás. Nejde po nás asi. Tak hovna, tak tudy cesta nevede, kurva. Nitrotulen možná požívá při dolování, ale nikde nevidím zápalnou šinu, no kurva, když jednu mám, že? Tak bys ji mohl taky použít třeba. Čekej. Dobře, nevidím zápalnou šinu, takže šup. Teď vidíš zápalnou šinu. Tak. Hovno. Znova. Tak. Ne, prostě to nejde, vole. Je tu někde nějaká dírka. Nevypadá to. Prostě kurva... Zhasnem, dotlačíme to. Asi musím umístit to TNT a pak tam jednu tu šňůru, no. Tam se zalesklo očičko, no jsem to zdál. Ne, vole, pojď, nezastavuj, kámo. Čekaj, možná ze spod? Ne, taky nic. Tak, kurva, já jsem nějak zabloudil. Co, počkej, polož to. Co z tohle tady? Tu je ta schovka jedna. Musíme jít sem. Tak já už si rožnu teda aspoň. Kde fakt vím hovno, kde jsem. Tak a... A je tam. A teď tam dáme tu šňůru, jestli teď ne... Je tam. Zapalnou šňůru už jsem vyřešil, stačí skřička a vyletí to do povětří, jenom doufám, že při té příležitosti nepoletím taky. Když se schováme, ukaž, to je tak 1, 2, 3, 4 metry za starou strochní vělodřevěnou bednu, tak bychom to nepřežili, ale když ty bedny budou dvě na sobě, tak máme velkou šanci, že to přežijeme. Teď ten zapalovač. Kurva, nezmatkuj, vole, čupni si, tak, zacpí si uši. Wow, tak to mají trochu víc promyšlený, než jsem čekal. Dobře, nevadí, jako nácvik do někde úplně do prdele. Občas prostě se stane někde chyba. I když jsem to propočítal, jak se dalo. Tak dvě strochní věly bedny na sobě nestačí na to, aby zastavili tlakovou vlnu z dynamitu. No tak tady kurva se mi moc nechce zazvat to světlo, co už. Aspoň bude, kde mám jít.
Je tu tma jak prdeli všude. Takže budeme muset trošku podbíhnout někde do prdele a tam se uvidí, jak se zadaří. Počkej, kámo, kde máš oči? No, do piče, to zní nebezpečně. Oh, kurva, tak teď je ten čas, já to zkusím dát na jeden fuk, když jsem to takhle posral. Jdeme to prostě na jeden zátah, pojď, vole, já nic nevidím, kurva, nic nevidím. Oh shit. Pojďte, to na to, vole. Tak, jdem sem doleva. A... rožnem si. Tak, znovu. Čekal jsem teda, že to nemají promyšlený. Oni to mají promyšlený, takže... budem muset... když je to hra z roku 2007, bude muset odběhnout někde úplně do hajzlu. Geronimo! Utíkej! To už bylo lepší. Myslím, že v reálu by to lepší nebylo, ale... v takhle uzavřeným prostoru, ale budíš teda. Utíkej, vole! Dělej, vole! Teď ohlížím zpátky, netuším, co mě přivedlo vlézt hlouběji do toho dolu. Možná domýšlivost toho, že jsem ještě naživu, nebo něco tak absurdního, jako touha čelit nepřízní osudu a postavit se v bouři na vrchol kopce. To je pěkná píčo, jen tomu nevěřím. Teď vím, že bych byl udělal lépe, kdybych tam pokojně pošel hladem nebo se nechal umlátit k smrti, než bych spustil řetězec událostí, které mě zavedly až sem, kde ti píšu. Jen doufám, že až pochopíš, co se mi stalo, budeš také vědět, co je třeba udělat, abys můj příběh ukončil. Mně se to rozhodně nepodařilo. Zajímavý. No ale kurva. Ty vole, baterka ani než bletne. Musím změnit strategii, ty baterky budeme nechat jenom fakt na úplně největší krizovky. Protože tady kurva to chce, jo, to chce světlici. Tak. Tady to je fakt divočina, tyjo, nejde nic vidět. Hele, ne, to není trubka, to je nějaký... nějaká dlažka, ty vole. To můžeme odsunout sice, ale... co takový zajímavý buňky nebo kontejnery. By bylo škoda se tam nepodívat. Tady můžu bydlet, kurva, tady se zavřu, mám ten svůj vysací zámek určitě ještě. A počkám, až mě tu někdo objeví zase někdy. To je kurva co? To je nějaká spěra a nahoře to vypadá... to třeba mohlo být světlo a svítilo to sem. A nosnost je 24 tun. Co je kurva, to nejde otevřít. Hej. Jo, tu. Jsem táhl na špatný straně. Tak čekaj, zna. Tak. Každopádně nikde nic. Nikde nic není. Jsme tu prolezli řádně, si myslím. Takže tady... tady nic není, takže my se posuneme tady, tímhle směrem. Staré světlo důlní, vodotěsné, nefunkční. Strojovna, kurva, to zní jako plán. Do piče, vole. Zůstanu tady pod tím obloukem. Tak. Nic. Nic. Tyhle, to tady se mi nechce nejvíc. Tady to serveru do strojovny. Na to serveru do strojovny, nejsem blázen, tam nejdu. Takový obrovský tunel. Takže jdem do strojovny. Nebo ne?
Nemám rád, když někde, kde nikdo není, prostě, nebo aspoň nikdo normální, svítí světlo. Skluva je, do prdele. A ještě když takhle výstražně blíká, tak to vůbec... Oh. Tam slyším nějakou elektřinu. Ty vole, když takhle... A oh, už to dosvítil. Hm, tak to je pěkně vajzlu, to je pěkně vajzlu, no. Když takhle někde bliká žárovka a slyšíme elektřinu. Kanister benzínu. Hodně plný? Dobře, hodně plný kanister benzínu, dobře. Dvě bedny. A jinak hovno. A tady strojovna a blíká tam žárovka. Když takhle blíká někde žárovka, tak pravděpodobně má někdo připojený dráty na bradavky a asi tam do něho něco pouští. Jdem tam. Je do prdele, vole, tady zas. To bude chtít to. Bude chtít další světličku. Doufám, že to neplýtvám zbytečně. Ale kurva, zas ta blbost. No nic, podíváme se na to. Hm, připadám si, jako bych se na chviličku vymístil z těla. Ne, že bych se tu nějak poflakoval, ale jako bych se přesunul někam jinam. Co jsou tady ty věci zač? Podle mě to je nějaký blbý kadidlo. Ale tak, je to jenom moje teorie. Kaškojík. Dvě várky baterek a dalo nám to 20%. Jedna dá teda 10%. To je hodně bída. Tak, pojďme se. Steelbergův generátor typ 7G. Wow, to je něco pro mě. Blahopřejeme vám ke koupi výrobku naší produktové řady typu 7. Jsme si jistí, že budete s novým naftovým elektrickým záložním generátorem spokojeni. Dále uvádíme některé z novějších přídavných a vylepšených funkcí modelu 7G. Vyhněte se zbytečné námaze, už není třeba ručně nahodit startér, který byl nahrazen bateriovou jednotkou. Já o jedné baterce vím. Olej a vazelína mohou v dílně způsobit pěknou pohromu a pro pojišťovnu znamenají hotovou noční můru. Jistě proto uvítáte nový bezpečný mazací systém. Instalace a údržba elektrické izolace se může pěkně prodražit a tak se ekonomicky základní model 7G dodává bez ní. A je to mnohem, mnohem více toho je. Počkej, to mělo, no tak jebat, no. Já jsem nějaký zmatený, to vypadalo, že jdem na další stránku, na logické generátoru. A už, tak jo. Musíme určitě nastartovat, tu někde bude. Takže rychlá startovací příručka. Ujistěte se, že v oblasti kolem zařízení 7G, že se v oblasti kolem zařízení 7G nenachází žádné vybavení ani zaměstnanci pro případ, že by došlo k přehřátí. Ty vole, to je dost hustý, jako. To mě znepokojuje trochu. Zapojte generátor a pomocí příslušných ventilů zajistěte tak na sekundárním tok, na sekundárním okruhu. No. Zapněte chladící systém, aby nedošlo k přehřátí. To kurva zní normálně, no. Odpouštějte nadbytečnou páru, dokud tlak neklesne pod bezpečnostní limit. Ty vole, jak starý ten generátor tady to. Ty vole, puste mazací systém tak, aby docházelo k co nejmenšímu úniku maziva. Ty vole, zapněte hlavní ventil a uveďte do provozu tok na primárním okruhu. Zatáhněte za hlavní páku. Zkontrolujte výstup energie. Jednotka by měla být plně v provozu. Jako upřímně, na to, jak se tu chvaste, jak to není dokonalý systém, tak kurva, potřebujete k tomu pěkně, hodně, pěkně práce. Pěkně, hodně, pěkně práce. Studený a prorezlý rez je jediná věc, která se tady dole výborně daří.
Vypadá to jako průmyslové pojistky, ukaž, tak se mrknem. Dobře, no tak jako asi tu nebudem nic dělat. To je furt ta res, máme tu prostě takový kolesa. Kurva. Jak na to, tak koukám, řekl bych, že je to ovládací panel toho generátoru. To už mě kurva taky napadlo. Co si ty? Ukaž. Na boku je symbol baterie, je to pevně přiletované. Možná to otevírali nějakým zařízením, jenže tady nezůstal. Ukaž, generátor, baterie, no, je to baterie generátoru. A asi je vevnitř, asi to je bedna. Asi to je prostě bedna od té baterie. Zajímalo by mě, kolik to měli nehod, než to postavili. Jenom z té představy mi běhá mraz po zádech. Ty krávo, co to vole je toto? To je pičo hluboký, vole. Tak tam kurva nechci spadnout teda. Tam nechci spadnout. Co je tohle zase? Vypadá to jako nějaká ochraněná skleněná přepážka, před čím to ale mělo chránit? Může být nějaká Faradayova klec, klidně toto. Kurva, ale ty kabely tu mají dobrý teda. Ty pičo. To vede, kam to kurva vede všechno? Pojďme se, co by se to dalo teda opravit, takže... Tohle by mohl být naklid ten hlavní vypínač. Obrovský krám, musí mít nejméně 3,5 MW. Ale je hrozně starý, pro pár žárovek by to ale mělo stačit. Jako když se mi tohle podaří rozchodit, tak by tu mohly ty důlní světla začít svítit a my bychom se nemuseli tady trápit kurva pod tmě s lightstickama a s podobnýma blbostma. Takže je docela mém zájmu to rozchodit. Tohle musíme nějak roztočit, tu mrchu. To je hlavní vypínač toho všeho. A ten je přesně, zapněte chladící systém, blablabla, zapněte hlavní ventil, blablabla, zatáhněte za hlavní páku, to je až bod 7. Ujistěte se, že v oblasti kolem zařízení 7G, že se tam nenachází žádné vybavení ani zaměstnanci pro případ, že by došlo k přehrátí. Nikdo tu není, jedničku máme, dobrý. Jsem tu jenom já a o mě vůbec nejde. Zapojte generátor a pomocí příslušných ventilů zajistěte tok na sekundárním okruhu. Zapojte generátor, beru jako takhle, že bych měl tam připojit tu baterii. Která se... Ukaž, tady se připojuje, vole. Tohle zřejmě dávalo jiskru startéru. Bojím se, že bez baterií to prostě fungovat nebude. Takže já se musím dostat do tady téhle nejspíš kovové bedny, abych sem dostal baterie a pak otočím ty ventily, abych udělal kurva... Připojil Skynet, vole, na Wi-Fi. A až se nám to povodaří, tak vznikne Terminátor. Takže... první věc, krumpáč, vem to největší, co máš a vole, použij hrubou sílu, to je, ty kurva, no tak to nevypadá. Druhá věc, co mě napadla, ta šachta je dost hluboká a ta bedna bude dost těžká, jenom se podíváme, jestli tu je místo, kde by, kurva, jasně, že tu je místo, kde by se dal přehodit. Takže pošleme bednu z hora dolů a bedna se otevře. Takhle jsem viděl někde, čekej, schováme krumpáč, tak. Takhle jsem viděl, že otvírají sejfy v televizi. Takže kurva, jako v reálu bych tohle s baterkou nikdy nedělal. To znělo dobře. To znělo hodně dobře, takže... Vezmeme krumpáč zase. No. Tak, uděláme si místo. Tak. A použijem žebřík. Juhu, jazda. A tak si jdu.
A tak si jdu po žebříku a pěkně se dívám pod nohy. Tak. A do prdele, co to je za zvuky? Nemám radši ptající pedofilní zvuky, kurva. Dobrý, dobrý, vole. Co to je, co to je? Náhradní baterie, tak pojď, vole. Tak. A neměly by třeba dvě aspoň? Já jsem myslel, že v té bedně je víc baterií. Jako reál, tohle je takových asi 400 metrů, vole, možná 2000 metrů hloubka. A když spadne taková bedna z takové výšky, tak těžko odpadne jenom ten obal, ale nejspíš podle mých výpočtů by se rozbila i trošku ta baterka. Takže... Do prdele, vole, kurva! Trošku jsem spadl. Ale když vy spadnete z 300 metrů a dáte si pak lahvičku brufenu, tak se vám nic nestane. To je úplně v pohodě. Není třeba se bát. Tak, kurva, tak dobrý, dobrý, to nemají úplně dolazený tady to. Dobře, jdeme na to. Nyní zapojuji baterii do tady toho. Tak. Dobře, baterie byla, starter je funkční, měli bychom být připraveni. Nejsem zastáncem návodu, ale tady uděláme výjimku. Protože kurva takovým starým krámům fakt nerozumím. Zapněte chladící systém, aby nešlo přijde. Zapojte generátor, pomocí příslušných ventilů zajistěte tok na sekundárním okruhu. Zapněte chladící systém, aby nedošlo k přehřátí. Odpouštějte nadbytečnou páru, dokud tlak neklesne pod bezpečnostní limit. Ty krávo, vole. Na kola má si budem. A do prdele, odpouštět tu páru, vole. Ty vole, vole. Počkej, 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 natočím si to, než to zapnu. Ne, nenatočím si to. Kurva, nebudu s tím točit, ne, vole. Jak to mám zapnout, to hajzlu, vole? Kde to má jaký čudlík? Říkám, machrovali, že tam je starter, vole. Že to nemusím, kurva, ručně valit. No. To je furt to šklaný tady. Ale baterii tam mám. Možná vzadu ten čudlák. Ale to mi přijde jako blbost, vole, ale... To je trochu daleko, to je blbost, a tím se to zapne celý, ale můžem to zkusit pro ten tnout trochu. Ale. Nic to podělalo. Kurva, mi vyhořely pojistky, nebo co? Vyskočila pojistka, vole. Hodně velká pojistka, ale co s ní, když je rozbitá? No asi hovno, vole. No upřímně... Nemám, co bych tam strčil. Ty vole! To jsem to bez tak pokazil, kurva. Jednička, nějaká pára tak, vole, chlazení asi a tohle je dvojka, jedna, dva, jo, to budou ty okruhy, vole, ale tu asi prostě nemají čudlíky, to mají takový kola místo čudlíku, ty vole. To je jako rozustý Frankenstein. Kurva, musím najít pojistku někde, nebo něco, čím bychom to... Dole se mi nechce, já tam...
Ta díra nemá tak hladké stěny jako ostatní šachty, proč je někdo kopal ručně? Proč by někdo kopal ručně, ty vole? To nevím. Já nevím, jestli můžu z téhle lokace ven, anebo jestli bych tu pojistku teoreticky měl objevit tady. Mně se zdá, že bych to měl tady vykutit a až se to všechno rožne, tak půjdu dál prostě, ale... Když nám takhle vyhořela pojistka, a já si myslím, že jinou možnost jsem neměl, než ji spálit, tak co tam asi strčí místo ní? Nebo možná... Ne, to je blbost, ty vole. Jde to rozbírá, no, nevím vůbec, co teďka dělat. Vůbec netuším, co budeme dělat. To ale každopádně už zjistíme v dalším díle, takže já se s váma pro teď rozloučím. Kdo chcete být upozorněni na další video, dejte odběr a nějaký palce a tak seru, to je k hovnu. Takže se mějte. A uvidíme se u dalšího dílu. Naschledanou.